Thank you.
vidí Račku, Račku, tam je souběr. V 54. minutě střídá hostující tým AC Sparta Praha. Z hřiště odchází hráčka s číslem 10, Tereza Krečeříková. Na hřiště nastupuje hráčka s číslem 21, Iva Mocová. Thank you.
V 65. minutě dochází k prvnímu střídání v týmu, první je FC Slovácko. Z hřiště odchází hráčka s číslem 14, Alžběta Flumová. Na hřiště přichází hráčka s číslem 19, Petra Smetková. A ještě mám tady hlášení pro držitele programu. O přestávce byly vylosovány tato čísla programu 24, 60 a 83. Majitele těchto programů prosím, aby si došli hlasateli pro odměnu v podobě láhve vína Augustiánský sklep. Takže ještě jednou hlásím čísla programů vylosovaných, číslo 24, 60 a 83. A ještě tady máme jedno hlášení, došlo ke střídání v týmu AC Sparta Praha. Z hřiště odešla hráčka s číslem 5, Elizabeth Kendra Jones, a na hřiště nastoupila hráčka s číslem 8, Tereza Ševčíková. Thank you.
69. minutě máme další střídání v týmu první jezdce Slovácko. Na hřiště přichází hráčka s číslem 4, Tereza Kubicová, a z hřiště odchází hráčka s číslem 7, Katarína Strožová. Ještě prosím majitele programu s číslem 83, aby si přišel vyzvednout cenu v podobě láhve vína Augustiánský sklep. Počevi! Thank you.
74. minutě máme další střídání v týmu HC Sparta Praha. Příště odchází hráčka s číslem 7, Lucie Martinková. Na příště nastupuje hráčka s číslem 20, Kateřina Pušková. A opět následuje krátká přestávka pro osvěžení hráček. A hned doplníme další střídání, tentokrát týmu prvně v Slovácku.